Takže čus lidi, já vás vítám, co to bylo? Já vás vítám u dnešního dalšího videa, dneska je to hodně rychlý, točím to večer. Zítra bude poslední den ve škole, což je úplně super. Pak budou dva týdny prázdniny, bohužel, ale i tak, takže super. Bohužel, že jenom dva týdny jsem myslel. Dneska je to teda splachování se S20. Lidi, už jsem měl to uploadnutý, tady vám ukážu splachování s S19. Já vám to jenom takhle rychle ukážu, co mě padlo. Tady, ale já jsem tam prostě byl takový jako naštvaný prostě. Takže počkej, kde budeme přesně splachovat? Jo. Tady. Takže tady budeme splachovat, jenom se rychle podívejte a už to bude teď. A vidíte, takže tohle, ale teď, pozor, teď, a bylo to naštěstí. Takže to je jenom rychlá rekapitulace, jinak teď jsem zdolal docela dost podzemek tady, jsem level 209, protože podzemko přidává myslím dva levely, tady tenhle ten kreté na mě furt útočí, celou noc a celý den, prostě jenom to mi kazí pozici, nevím proč je teda lepší, ale je to nějaký burst nebo nevím co to je za cíkána. No prostě furt na mě v jednom kuse útočí, takže to si musíme dát rychle útok ze zlosti, si musíme dát útok na Kernaga, i mobil mě tady pípá, Kernaga samozřejmě nedáme, protože on má nějaký štěstí a teď vyšel nový update, že prostě úplně se změnily kritky a všechno prostě a úplně mě to nasralo, vidíte, že Kernaga jsem vždycky dával, ale prostě změnilo se to, že vlastně počáteční rána bude jiná jako v kritiku a prostě to, že mák, jo lidi, tady mám teda teď trýznitele, to je obratnost, to si pak sundáme ve videu, ale tady mám teď mága, hvězdný tolár, teď jsem zdolal, myslím jsem ho zdolal, tam to podzemko a co mě padlo, jo, padly mě tyhle ty démonský rukavice, měl jsem tam myslím předtím toho, co jsem tam měl, jo, nějakou prostě, nevím co to bylo. No a padly mě tyhle ty boty na kunikundu, já to jenom rychle zkusím, uvidíte, že ona se může, mák se může vyhejbat, teď nově, bot update, jo, uvidíte, počkej, teď je to. Já si můžu ukázat, jak se vyhejbá. Tohle teda bude hodně běh na dlouhou trať, si třeba aspoň vylepším štěstí, ale to bude nehorázně dlouhá trať tohleto lidi. Já to jenom jsem chtěl zkusit, prostě, počkej, a teď, jo, vidíte, viděli jste to, vyhnutí, mák. Mák se vyhnul mágovi. Jo, viděli jste to? Mák se vyhnul mágovi. A uvidíte teď, jestli se to, jo? Jestli se mě vyhnul. Úplně se změnily ty kritiky. Fakt nechápu to, to teď úplně dosrali. Vývojáři to na forum, o tom nic není. Jinak lidi, hnedka si spláchneme, já to nebudu zdržovat, bude splachování S21, je to jenom na německém foru, jo, takhle prostě S19, ještě tenhle epic mě předtím padnul v ospoje, tohle je ten epic naštěstí, co jsem spláchnul, teď si spláchnu na S20 lidi a přišel jsem na něco, možná jsem přišel na to, jak ze záchodu vypláchnout 100% epic. Teď je 21.16, což když je sudej čas, měl by padnout vždycky epic a když je lichej čas, tak by měl padnout no epic, takže sudej čas, jo, je? Splachuju. A nepadl epic. Tak to nevím teda. Tak si myslím, že to tak funguje, protože Kobyvasovi i všem to fungovalo, Ferimu taky. Tak nic, no, myslel jsem teda, že když je 19.16, že je to sudej čas, protože předtím mi to vždycky fungovalo, na třikrát se to podařilo a po čtvrtý epic nepadnul. No. Tak nic no, takže já jsem si říkal prostě tě, jestli padne vysavač na 300 ty, tak tady začnu houbařit, jo? A pak jsem prostě viděl, že jsem vyplavil velký hovno při mém štěstí, tak se na to v úvozovkách vyseru, takhle to řeknu prostě. To mi prostě neštěstí, jak mě nikdy nic dobrýho nepadne. Všichni z Vécka vyplavujou samý prostě epiky, ale třeba Kobyvas ten je závislý jenom na Vécku, protože nehoubaří, nebo player třeba ten sice houbaří, ale vidíte, má hned tady epik z WC. Všichni prostě mají epiky z WC, jenom já mám tak na hovno epiky, že jo, ta školačina, to je úplně hrozný, to je úplně hrozná zbroj. No tak nic, takže lidi, já se na vás těším u dalšího videa a čus.